Jak jste mohli vidět právě v tom traileru, tak Reny Ognáta je schopná nést Rexe. Koukněte na to, no to je nádhera. Úžasné, podívejte se. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Pokud jste odběrateli tohoto kanálu, tak určitě víte, že se mi povedlo ochočit svoji první Reny Ognátu, tento obří hmyz, který si právě prohlížím. A prohlížím si ho z toho důvodu, abych se posoudil, jak to dopadlo s barvami. A musím říct, to není to tak hrozné, jak jsem si původně myslel. Vypadá to, že máme tady převážně zelenou, černou, oranžovou a ten pattern těch barev, a ještě tady taková špinavě bílá ze spoda, tak vypadá docela zajímavě. Řekl bych, že takováto Reny Ognáta by byla velmi dobře maskovaná někde v porostu, v lese, v nějakých hustých křovinách. Zkrátka, tohle je docela dobré, ale velmi dobré maskování. A jinak, když se na ní dívám, tak co mi připomíná? V podstatě je to takový lehce mix určitých rysů, které známe z jiných zvířat. Třeba ten skeleton lehce připomíná povrch Karkinose, neboli ty jeho končetiny, ty mají podobnou texturu. Ano, nicméně samozřejmě to, co tady vidíme, tohle dlouhé tělo, zakončené tímto dvojzubcem, to vypadá velmi, ale velmi hrozivě. Zcela unikátní jsou určitě křídla, a to celkem dva páry křídel, počítám-li dobře? Je to tak? Vypadá to, že ano. Že tady máme blanitá křídla, průhledná křídla, a to je takový typický znak, když hledáte Reny Ognátu někde právě v bažinách, že se tam něco velmi rychle myhotá, kmitá, a to jsou právě ta křídla, pak až teprve spatříte vlastní Reny Ognátu. A jinak tady nahoře zdá se, že má takový bodec, který jde nahoru taky, a samozřejmě také podívejte na ty oči. A když se dívám na tedy tu hlavu, tak lehce to připomíná i mravence, řekl bych. Takže ten vzhled je poměrně zajímavý, včetně těch tykadýlek, které tady vidíme, a já si myslím, že Reny Ognátu si s žádným jiným tvorem tady v Arku nespletete. Ale určitě vás stejně jako mě bude zajímat, jak tady Reny Ognáta si vede se svými statistikami, jaké má vlastnosti. Na úvod jenom zrekapituluju, bohužel naspawnovala se mi pouze samička úrovně 25, tedy velice nízká, a já jsem jako náhradní matku použil, nebo náhradního rodiče, do kterého Reny Ognáta nakladla vajíčko, z níž se vyvinula larva, použil Rexe, který byl už velmi vysoké úrovně, něco, kolik to bylo, 600 možná, prostě velmi vylevlovaný, můj super Rex, který vlastně byl chybou Matrixu a který tedy při rozmnožování měl do většiny vlastností kolem 95, 105, řekněme kolem stovky bodů téměř do každé vlastnosti. A proč to zdůrazňuji, je to, že nakolik já tady chápu ten mechanismus, jak se přenáší znaky z rodičů v případě Reny Ognáty, tak je to velmi podobné klasickému množení, akorát máte matku vždycky Reny Ognátu a pak toho druhého rodiče, to nemusí být nutně samec nebo samička, a tyhle ty dva exempláře prostě
každý z nich může být zvolen jako, jako ten, který se vybere, náhodně vybere pro danou vlastnost, třeba pro zdraví. Nicméně je tady jeden rozdíl oproti klasickému rodičovství, prostě vezmete si ty hodnoty od těch rodičů a náhodně je namixujete. V tomto případě ještě musíte dělat to, že ukojíte všechny ty choutky, které má Rinneognáta. A pak velmi záleží, jaké zvíře jste jako toho náhradního rodiče použili. Záleží na jeho hodně, to je, které se říká drug weight. Je to hodnota, kterou nikde nevidíte, ale kterou každé zvíře interně si drží a v podstatě říká, jak těžké je ho táhnout nebo přetlačit. Takže když proti sobě jsou dvě zvířata a jedno z nich má větší drug weight, tak když budou vší silou se snažit přetlačovat, tak to s větší drug weight vyhraje. Takže když máte zvířata kategorie Giganotosaurus, Carcharodontosaurus, Brontosaurus, které mají drug weight větší než 900, tak přispěje se při výběru tedy znaků právě z tohoto rodiče, náhradního rodiče 100%. Když jsou to nižší kategorie, jako je Rex třeba 80, když je to něco velikosti trajka, tak je to 44%. Zkrátka, čím větší zvíře, tím větší šance na to, že budete mít dobré vlastnosti. A jak to tady dopadlo v mém případě? Tak pojďte se podívat, už tady mám nějaké body k dispozici, protože jsem tady přece už nějaký čas strávil, ale já jsem využil služeb programu ARC Smart Breeder, Smart Breeding, který dokáže vytáhnout vlastnosti, budové vlastnosti do jednotlivých znaků. A když jsem to porovnal s tím, co jsem měl uložené, tak musím říct, že se ukazuje, že pravděpodobně v případě mé Rinneognáty, která je úroveň 127, tedy vidíte, že je podstatně vyšší než 25, což byla matka, tak že převzala zdraví, pravděpodobně, zdraví, že převzala právě po matce, protože to je jenom 5 bodů, těch 3108 je 5 bodů investovaných do zdraví a potom 6 bodů převzala z kyslík, tedy oxygen, také od matky. A ty ostatní nějakým způsobem převzaly určité znaky právě z toho Rexe, který byl použit na zrození této Rinneognáty. A díky tomu je ta úroveň vyšší, než byla v případě matky, a to hned několikanásobně, je to 5x větší úroveň. Nicméně je podstatně menší než úroveň, kterou měl můj Rex. Těším se, až si vychovám nějaké giganotosaury, až je použiju a najdu nějakou vyšší Rinneognátu, jak velké ty hodnoty budou. Je tady velká šance, že získáte nějaké super zvíře, ale já si budu muset vystačit tedy s tímto. 3100 zdraví, stamina 875, kyslík 1280, 8169 zdraví, unese 2419 a mel damage 318. Jak vidíte, movement speed je 100%. A to jsou tedy hodnoty, které jsou po 100% imprintingu, takže jsou ještě navýšené. A samozřejmě bude velmi zajímavé potom zjistit, co to znamená při používání zvířete. Ale na to si budeme muset vyrobit sedlo. Ano, píše mi to Equip Saddle to Ride. A pojďme to tedy zkontrolovat, sedlo. Dáme Rinneognáta, jak vidíte, sedlo na tohoto tvora je od úrovně 90, takže to není pro žádné začátečníky. Bude to stát 65 engramových bodů. Vyrábí se ve smity a co budeme potřebovat, jsou krystaly, fiber, hide, metal ingot a polymer. Z tohoto hlediska asi ten polymer je to, co mě teď bude trápit nejvíce, protože si nejsem jistý, jestli mám dostatečné zásoby tady na
mapě The Island a pokud nemám, tak budu muset tedy možná zaletět na nějakou jinou mapu, například na Genesis 2, kde tam toho budu mít mraky. Takže uvidíme. A je to tak přesně, jak jsem si myslel, to znamená na Islandu opravdu toho polymeru mnoho nemám, a tak jsem si zaskočil na Genesis 2, na své elementárium, což je moje výrobní základna, a už tady mám připraveno dost materiálu na to, abych si vyrobil rovnou 5 sedel. Určitě bude zajímavé sledovat, jestli se časem v některých dropech nezačnou objevovat lepší sedla pro Rhyniognátu, po případě blueprinty na sedlo právě pro tohle obřího hemizího tvora. Určitě by se to hodilo, protože to využití Rhyniognáty bude velmi, velmi pestré. I když možná ne toho exempláře, který zrovna mám. Takže až se mi tohle všechno vyrobí, tak to popadnu a zase se vrátím na Island, kde jsem si řekl, když se tam tedy Rhyniognáta zrodila, že bych ji měl také pořádně otestovat v tomto prostředí. A nyní tady můžu sedlo už použít, pojďme ho sem dát a pojďme se na něj podívat, protože už v tom traileru nebo teaseru bylo vidět, že tohle sedlo pravděpodobně bude pro dva, tak se pojďme podívat, jestli je to tak. Ano, máme tady volbu Enable Public Seating, což znamená opravdu, že je tam možnost mít ještě spolujezdce. A jak vidíte, tady je Passenger Seats, ale my nejprve pojďme pěkně naskočit. Ano, takže sedlo, jak vidíte, má tam dostatek prostoru za hráčem pro to, aby tam seděl ještě další hráč, a tudíž to bude velice zajímavé. A teď, když tady sedíme, tak musím říct, že je to docela zajímavé, je to novinka, to jsem zatím neviděl, a máme přímo v levé části nápovědu, jakým způsobem tedy toto zvíře ovládat. A jestli dobře chápu, ta poslední volba Toggle Keybind Help UI je Control Numpad Plus, tak to zmáčknem a ono to zmizí, takže můžu mezi tím přepínat, což mě velice těší, protože až se v tom trošičku zaběhám, tak by mě to určitě rušilo, nevypadá to úplně hezky a vzhledně. Ale než začneme využívat to sedlo samotné, tak ještě vyzkouším právě to pasažerské posazení. A ono to nejde? Škoda. Passenger seats. A board passenger seat. A pak to vypadá takhle, takže jsem někde tady vzadu. Předpokládám, že bude možné používat zbraň. Máme takto omezený tedy výhled, je to, no, je to možná o něco víc než 180 stupňů, což není úplně špatné, a kdybych tady hodil šestku, ano, podívejte se, můžete jako spolujezdec střílet, nicméně já tohle asi příliš často v rámci své single player hry používat nebudu. No a teď už se pojďme vyzkoušet sedlo. Jak vidíte, tímto způsobem tedy Rhyniognáta leze, uvidíme, může při pohybu po zemi také sprintovat. Zdá se, že standardní rychlost je relativně pomalá, a aby jsme se na to mohli lépe podívat, tak já jsem si řekl, že vyskočím tady na tento můstek, podívejte se, jak zkušeně přelézá prostě z jedné strany na druhou. Já doběhnu tady na ten konec a otočím se, jak jsme viděli, tak dokáže docela dobře se točit, a podíváme se na to, jak vypadá běh, jestli tam je něco extrémně odlišného. Ne, v podstatě bych jenom řekl, že je to rychlejší ten pohyb, než jaký jsme měli. Takže může lézt, může se otáčet. Pojďme vyzkoušet ještě jinou věc. Umí tedy i do stran a umí dozadu. Takže manévrovatelnost tohoto tvora bude rozhodně, rozhodně nezanedbatelná, protože prostě kde budete chtít, tak tam popolezete.
můžete se vyhýbat ze strany na stranu, můžete ustupovat a to jsme zatím tedy jenom tady na té souši. Takže to bude ještě velmi, ale velmi zajímavé. Ale my samozřejmě dobře víme, že Rhiniognáta umí létat, tak pojďme se tady zaletět a pojďme se podívat, jak vypadá během letu. Teď tady se pohybuju standardní rychlostí, je to majestátní let, při kterém jenom lehce dochází k malým pohybům toho těla, relativně dlouhého, vlastně kromě křídel se hýbou také ty přední končetiny, kterých má celkem tedy 6, kdybyste je chtěli spočítat. Takže takhle je to standard, ano, já chci ještě vyzkoušet. A podobně jako vrtulník má tady tu přední část lehce skloněnou dolů. A když tedy zrychlí, a ano, já myslím, že tohle rozhodně není pomalý letec. Ostatně já jsem si to vlastně vyzkoušel už na Lost Islandu, kde jsem měl klasického hiverna. Ten není úplně nejrychlejší, ale rozhodně Rhiniognátě nedokázal ulétnout. A co, když jsme tady takhle hezky ve vzduchu, můžeme dělat to též, co jsme uměli na souši, to znamená doprava a doleva a doprava a doleva a couvneme, ano. A co takové X a C? No zdá se, že to manévrování je vlastně podobné jako u tapehary například, tedy můžete vlastně se volně pohybovat ve všech směrech, které jsou tady nabízené. Tady můžu jít jak dopředu, můžu jít dozadu, můžu jít do strany, libovolné strany a můžu zvyšovat a snižovat výšku. To je nádhera. A když zmáčknu oboje, tak to funguje taky, takže takhle je to diagonálně ku předu, doprava, diagonálně doleva, nádhera, nádhera. Tohle je super manévrující hmyz a já si myslím, že pro něj najdu ale spoustu využití. A myslím si, že teď je tady příležitost podívat se, jak je to s tou staminou, protože pohyboval jsem se lehce a pak jsem přidal, začal jsem sprintovat a ta stamina zdá se, že jde opravdu ale rychle dolů. Tak dáme si zobrazit 653, 652, tady klesá velmi zvolna, ale když sprintuju, tak jak vidíte, tak to jde velmi, ale velmi rychle dolů. Takže dost možná, pokud budu něco u Rhiniognáty zvyšovat, tak to bude hlavně ta stamina, možná ještě potom ta nosnost, protože to si budeme muset také vyzkoušet. Rhiniognáta rozhodně by měla mít dostatečně velkou nosnost, aby jsme ji mohli naplno využít. Takže první slabina mého kusu má nízkou staminu a na tom budu muset rozhodně tedy zapracovat. A když jsem tedy říkal, že Rhiniognáta svými možnostmi letu připomíná schopnosti takové tapehary, tak to platí do té míry, že by měla být schopna se připojit na libovolný povrch, a což je indikováno právě tímto zeleným křížem. A předpokládám, že tedy zmáčknu mezerník. A máme to tady, máme to tady, jsem přichycený a jak vidíte, když je přichycená Rhiniognáta, tak jí stoupá stamina. Nikoli, že stamina je vyčerpávána, naopak tímto způsobem se dokáže odpočinout a to je velmi dobré vědět, to je velmi dobré vědět, to se může hodit. Pojďme se podívat, jak to vypadá, když se tady oddálím, dám si káčko. Takže Rhiniognáta je přichycená tedy hlavou nahoru. Docela by mě zajímalo, jestli by se dokázala připojit hlavou dolů. Kdybych to udělal takto, jde to? Nejde to. Já bych řekl, že to asi nepůjde. Ne, je to právě asi jenom nahoru. Když vidíte, jaký mám zvláštní záběr, ale připadá mi, že je to tedy právě tou hlavou nahoru.
Budu to možná muset ještě trošku víc vyzkoušet na nějakém třeba jiném povrchu, který by se někde tady ukázal. Docela by mě zajímalo, jestli se může přichytit třeba na takovou bránu. Pojďme se ještě podívat na vyrobené předměty. Máme tady zelený ukazatel. Nevypadá to, že bychom tady měli zelený ukazatel. Aha, tak možná tady to nepůjde. Tady normálně přistaneme. Dobře, ještě mě napadá, co tohle, třeba brána funguje jinak, ale zdá se, že ne. Zdá se, že na takový člověkem vyrobený předmět se její schopnosti teda nevztahují. Předpokládám ovšem, že tady třeba to půjde. Ukáže se zelená. A tady vidíme zelenou. A kdybych, já se snažím, jestli se může přichytit v obráceně. Ne, podle mě ne. Podle mě ne. Podle mě vždy tímto způsobem. Takže tohle je další schopnost Rhyniognáty přichytit se k nějakému povrchu. A jak jste viděli, tak může si přitom odpočinout. Takže v případě, že budete v nějakém nehostinném prostředí, můžete takto snadno dočerpat staminu a pak se věnovat tomu, pro co se vám už sil nedostávalo. A teď bychom se mohli podívat na ty další možnosti, které se nám tady nabízejí v nápovědě. Možná si všímáte, že v té levé prostřední části se objevuje Remove Sap, Edit One Resin, a to je schopnost, kterou má Rhyniognáta. Pokud do ní dáte sap, tak ona ho průběžně přetváří v tento velmi lepivý materiál, který se pak využívá právě pro řadu těch schopností, které Rhyniognáta má. A já jsem tedy tam dal téměř polovinu zásob zde z Islandu a myslím si, že toho asi budu potřebovat přece jen trošku víc. Většina těch voleb právě na tom rezinu závislá. Ale nejprve carry character, tady middle mouse button, prostřední tlačítko myši, v podstatě stisknutí kolečka, tak to já tady nevyužiju, protože nejsem na serveru, nemám tady žádného dalšího hráče. Skočím tedy dolů o něco, kde je carry, což je control a left. Control a levé tlačítko myši, na to si budu muset zvyknout a podívejte se, jak krásně jsme tady lapili tohoto moschopse. Takže Moschops nepředstavuje žádný problém. Dokážu já zvednout ještě něco dalšího? Asi ne, ale přece jen chci to vyzkoušet. Co kdyby náhodou? Ne. Prostě jenom tady jeden kus dokážu nést. A nás samozřejmě ale zajímá, co všechno takový, já nevím, řekl bych armádní vrtulník, armádní helikoptéra vlastně unese, protože to je jedna z těch největších schopností. Víme tedy už, že takhle malé zvíře unese naprosto bez problému. Já vlastně přemýšlím, já to můžu otestovat na svých vlastních zvířatech. Jak jste mohli vidět právě v tom traileru, tak Rhyniognáta je schopná nést Rexe. Koukněte na to, no to je nádhera, úžasné, podívejte se, když se koukneme tady do inventáře, tak to říká z 2419, 399 a jak krásně ho nese, tedy to je nádhera, můžu přitom používat veškeré možnosti pro pohyb, které Rhyniognáta má. Paráda. Tak já se pokusím tedy kontrol a levé tlačítko myši to zase pustit. A pojďme si vyzkoušet takového spinosaura. No panečku, tomu říkám pořádný macek, co všechno tady Rhyniognáta unese. Já si myslím, že tohle se bude opravdu dost, ale dost hodit. A teď tě tedy odhodím. Co takový diplodokus?
I Diplodocus je dostupným terčem Rhyniognáty, ale co už bezpečně vím, tak to další zvíře, které máme tady vedle, ano, to už nedáme, jak vidíte, Rhyniognáta, tak, prioritizovala úplně něco jiného, vypadá to, že Diplodocus byl z těchto pokusů lehce, ale zlehce tedy znepokojen. Ne, ještě jednou ukážeme si, ne, opravdu, nejde to, zkrátka to nejde. Takže Brontosaurus, ten už je na takovou Rhyniognátu příliš velký, nicméně mě osobně velmi zaujalo, když jsem se díval na Wikipedii, co tedy dokáže, a už nám dochází stamina, tak pojďme se přichytit. Co všechno tedy Rhyniognáta dokáže, tak umí nést i basiliska. Já jsem ještě basiliska neochočoval a to by mi mohlo trochu usnadnit situaci, pokud tedy to nebude pro Rhyniognátu příliš nebezpečné nést takovéto zvíře. Nebo měla by být schopna nést i takového karkina. Takže není to žádné Bčko, ale jak vidíte, tak ta stamina narůstala relativně pomalu, tak zkusme to porovnat z vědeckých důvodů, jestli to půjde teď rychleji. Ano, rozhodně. Takže sice, když jste přichyceni takhle z boku na nějaké skále, tak můžete tedy pomalu čerpat staminu, ale když si sednete normální způsobem na ten povrch, tak to funguje mnohem rychleji. A mě tady ještě napadlo, logicky vyzkoušíme, jestli Rhyniognáta je schopná se přichytit i k takovému Redwoodu. A je to tady. Je to tady, takže můžete odpočívat i takhle krásně na stromě v přítmí Redwoodu. A musím ještě k těm schopnostem přichytávat se k povrchům dodat, že zřejmě jsem tady nenašel správnou plochu, ale vypadá to, že můžu se chytit i tady na zeď. Takže moje předchozí tvrzení, že to nelze dělat na vytvořené věci, tak bylo prostě založeno na špatném testu. Ale co se týče brány, vypadá, že opravdu brána je mimo schopnosti Rhyniognáty. Tady se nám ten ukazatel rozhodně nikde neukazuje. Ale patrně vás také zajímá, jakým způsobem dokáže taková Rhyniognáta bojovat, a tady musím říci, že asi padne za oběť tento Therizinosaurus. Takže pojďme nejdříve vyzkoušet přímý čelní útok. 227. O, to vůbec není málo na to, že je to jenom 127, musím říct. A jak to vypadá, když útočí? No, no to je nádhera, koukněte, jak sekne těmi předními nohami. No, nádhera, takže to je 227 a podívejte se, kolik nám dal 42 tento Therizinosaurus. A já chci vyzkoušet, ještě než budu pokračovat, udělat další věc, a to je Toggle Resin Armor, což je Ctrl C. A teď bychom měli se pěkně obalit rezinem jako brněním a pojďme vyzkoušet, jak se to sníží. A 23, 42 versus 23. To je téměř 50% úbytek ublížení, když máte tohleto brnění, což je nádhera. Nevidím tady někde přesně ukazatel, schválně, needle, taunt, jak dlouho tedy tohleto vydrží. Dost možná, dokud to nepřepnu zase zpátky, tak pojďme si to zkusit. Mělo by to být zase Ctrl C. Já ještě ukážu ale trochu v jiném světle, jak to vypadá. Takhle vypadá to brnění. A podívejte, to je jako kamufláž.
velmi pokročená kamufláž, biokamufláž, která tady umožnila Rinyu Gnátě mít tohleto brnění. Takže když budete bojovat s něčím silným, tak můžete se ještě vylepšit tím, že budete pěkně obaleni tím rezinem, který jste si vyrobili. A jinak samozřejmě, kromě toho, že má útok na blízko, tak má Rinyu Gnáta také možnost střelby Fire Resin, pravé tlačítko myši. A podívejte se, teď jsme v režimu jednotlivých rychlých zásahů, kde to dělá 75. Dobře, a já to můžu přepnout. Můžu to Control Resin Ammo, Control pravé tlačítko myši, teď jsem přepnul. A a jak se to dělá? Tak to byl Homing Missile 150. Oh la la. A pustit, ano. Takže pomocí pravého tlačítka myši zamířit, když je zelený ukazatel, pravé tlačítko myši pustit a dívejte, 150 úroveň, 20, tedy Terizinosaurus úrovně 20 zemřel a hned se přesvědčíme, jak je to se sběrem a vypadá to, že je to jako každý masožravec, tedy skonzumovala tady a získala hide, keratin, máme tady raw prime meat, obyčejné maso a máme taky docela dost toho rezinu. Podívejte se, jsem rád, že nám to tady takhle hezky přistálo. A ještě je tady jeden typ útoku, mám ten pocit, pojďme to, to je Ctrl C, to je brnění, ne. A ano, je tady ještě tahle ta záležitost, což vypadá jako bomba. V podstatě taková bomba. Máme tady někdy, ještě než nám nastane soumrak, máme nějaké zvíře, na kterém bych to mohl vyzkoušet. Otázka je, jak dobře se dá s tím mířit. Jedna. Aha. Koukněte na to. Pomalinku je lapeno zvíře a vypadá to ale, že má úplně stejné dopady. Není to tak, jako že by bylo oslabené, ale stále se ještě nemůže hýbat. Takže to se vám taky může hodit. Prostě hodíte bombu, zvíře se ulepí od toho rezinu, nemůže pořádně postupovat a vy můžete nerušeně dál útočit. A ještě než nám nastane tedy úplný soumrak a nebude nic vidět, ještě bych vyzkoušel, jestli můžete útočit na nesené zvíře, takže kontrol, ale a takhle se mi to nepovedlo, budu se muset pořádně na to dívat, takže carry je kontrol levé tlačítko myši, kontrol, tak. Rozhodně tady platí, že stejně jako kvecla nebo u jiného letce na vás nesené zvíře útočit může. Podívejte se. A normální melee je pravé tlačítko, a teda levé tlačítko myši a jak vidíte, nic to nedělá. Takže z tohoto hlediska je Rinyu Gnáta opravdu jenom nosič, dokáže velmi velké tedy náklady živá zvířata přenášet ze strany na stranu, z jednoho místa na druhé, ale zároveň, když takové zvíře nese, tak na něj útočit nedokáže. A když jsem tady přirovnával Rinyu Gnátu k tapeháři, tak to není jediné přirovnání, které se nabízí, protože Rinyu Gnáta podobně jako třeba Bloodstalker, tak umí chodit po hladině, pojďte se na to podívat. Takhle krásně se pustí do plavby. Něco po nás jde. A jak si můžete všimnout, tak používá k pohybu ten prostřední pár a po nás tady něco jde, což je možná příležitost, aby jsme si vyzkoušeli. Ano, umí i sprintovat a může i útočit.
Může útočit, no panečku. Takže nejenom se pohybovat po hladině, ale i bojovat s nepřáteli, kteří se přiblíží k té hladině. Já úplně zapomínám, že já se můžu... I když tady to možná nejde. Ne, tady dozadu... Na vodní hladině dozadu to neumí. Dobře. A tak si pojďme ukázat něco jiného. A to je, že Rinneognáta se umí i ponořit do vody. A tudíž fungovat jako velmi, ale velmi dobrý podvodní tvor. Podívejte se, takhle se pohybuje standardní rychlostí. Ale když to zrychlím, když zasprintuji, tak to vůbec, ale vůbec není pomalý pohyb. Tohle je nádhera. A tady můžeme vzlétnout. Podívejte se, no to je úžasné. Prostě vylétnu, zamířím přímo dolů a ponořím se. Nic mi neuteče. Ani sluneční paprsky, které nám tady probodávaly tu vodní hladinu. Takže Rinneognáta umí chodit po souši, umí chodit po vodě, umí létat, co víc si můžeme přát. A ještě jsme neskoušeli jednu věc, a to je vlastně, jaká zvířata na Rinneognátu útočí. Vypadá to, že možná bude stejné kategorie jako Rex, protože tento Baryonyx o nás nejeví absolutně žádný zájem. A to nám dává příležitost vyzkoušet tedy ještě, myslím, že snad poslední schopnost Rinneognáty, a to je taunt, neboli vystrašení, a to je pomocí klávesy C. Ale kam jde? Kam jde ten? Tak Cčko? Koukněte na to! Řekl bych, že tento Baryonyx byl opravdu docela slušně vyděšený a já si říkám, na jaké zvíře to bude fungovat. Zafunguje to třeba i na takového brontosaura? Pravděpodobně ne, ale pojďme to otestovat. Takže Cčko. A, možná mám cooldown. Jo, už to vidím. Tady taunt ještě není k dispozici. Teď. A vypadá to, že opravdu brontosaurus je už příliš velké sousto, ale slyšel jsem tady nebohého dodíka, který byl lehce vystrašen. Jaké zvíře se tady v okolí ještě nachází, na kterém bychom to mohli otestovat? Co třeba taková želva? Ještě nemám k dispozici. Jak vidíte, tady taunt 3, 2, 1, teď k dispozici. Ano, želva je postižená, stejně tak je postižen i raptor a samozřejmě všichni dodové, kteří tam byli k dispozici. Máme tady zvíře trošku větší. Zajímal by mě takový rex, po případě spinosaurus, ale vzhledem k tomu, že tady nic takového nevidím, tak zkusíme třeba aspoň toho sarkosucha. Tak. A máme to k dispozici. A vypadá to, že i Sarkosuchus je postižen, ano. Tak, ještě tady další příležitost, máme tady Paraceratherium, to by mě taky enormně zajímalo a taky si myslím, že by stálo za to, aby jsme si to prohlédli i zepředu, zatím se dívám jenom z pohledu hráče, takže teď už je to k dispozici. A jak to vypadá, když jste k tomu čelem? Ano. A řekl bych, že se potvrzuje, že Paracer už je příliš velké sousto. Tak, takže máme 227 přímý útok a já si myslím, že už nastal čas, protože mám celkem 20 úrovní, abych otestoval, kolik se nám co zvedne.
V první řadě asi mě zajímá ta stamina. 875, 927, dobře. Tři úrovně jsme dali do staminy a stoupá to relativně pozvolna. Co kdybych zvýšil mel damage? 318, máme 324, což znamená, kolik se nám to zvedlo? 231. Není to zase tak moc. Já si myslím, že ale více mě právě bude zajímat spíš zdraví. Dáme aspoň teď 4000 a ten zbytek, zvyšuje se to relativně málo. Zkrátka, tahle ta Reineognáta je relativně nízká úroveň, zbytek dáme do staminy, protože ta se ukazuje jako ta nejdůležitější. Tak, podívejte, dali jsme bombu, která po dopadu tedy dělá stovku a já teď můžu přepnout resin ammo a A tady vidíme ten ukazatel, ty tečky žluté, které nám říkají, jak moc znehybněné zvíře je. A podívejte se na to, je znehybněné, tedy velmi, ale velmi nemohlo se hýbat, takže tím jsem zase získal další úroveň. A můžu ji opět investovat, řekněme tady, do staminy, protože to bude to nejslabší místo u tohoto naprosto neuvěřitelného tvora z hmyzí říše. Málem jsem se už chtěl rozloučit, když jsem si uvědomil, že jednu věc jsem neotestoval, jednu věc, která je naprosto neuvěřitelná a pro kterou jsem si tady připravil tuto krásnou dřevěnou skříň, do které jsem umístil 5 argentavisích vajíček. Protože Reineognáta je schopná přenášet i některé věci. A pojďme se na to podívat takhle. Ano, červeně označuje teď skříň, která je přede mnou. Mačkám Control. A v tomto případě tady jenom ukážu, jak to vypadá z bočního pohledu. Tak, takže mačkám Control, označuju předmět, který chci přenášet, mačkám levé tlačítko a podívejte se, co nesu. Já nesu tu skříň, nevidíte žádný balíček, doufám, že to tady bude fungovat tak, jak si myslím, že to fungovat má a zkusíme to dát někam sem. Takže zase Control a Carry levé tlačítko a objeví se nám tento dialog. Nádhera, umístím, kam bych to umístit chtěl. Můžu to ještě otáčet, paráda. A potvrdím levým tlačítkem a máme skříni na novém místě. A nejenom, že máme tu skříň na novém místě, ale s veškerým obsahem. Máme tady těch 5 argentavisích vajíček. To je naprosto neuvěřitelná věc, která vám umožní stěhovat základnu nebo stěhovat některé věci, které na ní máte. To, co není, řekněme, asi základ, protože tady, podívejte se, foundation vybrat nemůžu, tam to nefunguje, ale dělat to nebudu, ale mělo by to fungovat třeba na Industrial Forge, takže kdybych chtěl, můžu Industrial Forge i se veškerým obsahem vzít a někam přenést. A tohle, to je myslím úplný game changer, bohužel pro Ark Survival Ascended to přichází jenom na necelé 3 měsíce, ale já pevně věřím, že Reineognáty se dočkáme i na remasteru hry zvaném Ark Survival Ascended a že tedy tento tvor bude k dispozici i v tom, řekněme, pokračování nebo v té reinkarnaci Arku, která se na
nás chystá, má přijít někdy v srpnu. A to je opravdu už úplně všechno. Já myslím, že tohle je naprosto neuvěřitelný tvor, který má tolik různých schopností, že s tímto jediným nepříliš vydařeným exemplářem se určitě nespokojím, ale i ten jenom původně kolik 127, takto nízká úroveň má netušené možnosti a myslím si, že mi bude velmi, ale velmi dobře pomáhat nejenom při nějakém ochočování, ale také při jistých soubojích, popřípadě při potřebě přenést nějaké věci z jedné části základny na jinou, nebo dokonce pomůže mi přestěhovat takovou celou základnu. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!